Dobrý den, já vás vítám, milí posluchači. Dnes vám řeknu nějaké novinky z Itálie týkající se referenda justice, které se od dnešního dne v Itálii může podepisovat. Dále si povíme nové informace, které se týkají nelegální migrace a aktuální informace z Milána jako volné pokračování prvního projektu o no-go zónách, který byl o situaci v letech 2012 až 2018. Povíme si o děvčatech z muslimských rodin, který se musí vdávat, ač nechtěně, jejich v kombinovaných sňatcích, a dále budou nějaké zajímavé rozhovory. Takže já bych začala s tou informací, co se týče referenda, a potom vám povím, co jsem si na vás připravila v těch rozhovorech. Takže ode dneška 2. července 2021 budou moci všichni Italové ve všech obcích a na všech náměstích podepsat 6 referend za spravedlivou justici, za jistotu trestu, za občanskou odpovědnost. Těch, kdo udělá chybu, musí zaplatit, tedy dostat přiměřený trest. Zkrátka za spravedlnost ve službách občanů. Nikoli nějakých lobby, nějaké kasty, a proto budou referendem za svobodu, za budoucnost, účinnost a inovaci. Podepisovatelné kdekoliv v měsících červenec až srpen. Nejsou to stranická referenda, ale obrací se ke všem. Snaží se udělat rychle to, co parlament nedokázal po celá desetiletí, skutečnou a vážnou reformu soudnictví v rukou italských občanů. A doufám, že se nikdo nebojí referenda, svobody, vůle, veřejnosti a svobodného projevu občanů, to řekl Matteo Salvini. Nejsou to referenda proti někomu, ale referenda za spravedlivou justici. Ano, Matteo Salvini toto referendum opravdu ohlásil již 19. června na náměstí v Římě, o kterém jsme si zběžně povídali, a já jsem tam právě při té příležitosti udělala i rozhovor s europoslancem, který se jmenuje Paolo Borchia a je také federálním koordinátorem zahraniční sekce ligy, tedy ligy ve světě. A co by nám tak mohl říci o práci ligy v tomto období, na to Paolo Borchia odpověděl. Tak především to byl důležitý den, aby se ukázalo, jaké bylo působení ligy ve vládě. Mnoho lidí bylo skeptických, možná by raději viděli ligu stále zabarikádovanou v opoziční pozici, ale musíme být upřímní. Byla tu velká hra Recovery Fund, proběhla očkovací kampaň a řekněme, že akce ligy ve vládě z tohoto hlediska se projevila. Pak pro zbytek, i dnes jsme měli příležitost mluvit s některými restaurátory, s lidmi, operátory spojenými s odvětvím cestovního ruchu, tedy v Římě ocenili a prokázali svou podporu tomu, co liga doposud dělala. Pak je dnes velmi zvláštní událost, je velmi horká, náměstí se ukazuje být nadšené podporou zprávy Mattea Salviniho. O tom jsme s Paulem Borchiou mluvili na náměstí, kde jsme teda stáli opravdu ve vedru 40 stupňů a pokračoval. Teď máme skutečně volební termíny, které jsou za rohem, a některá velmi důležitá města budou hlasovat, teda komunál. A liga se ukázala být přítomná. Především se ukazuje jako nejdůvěryhodnější alternativa v národním politickém prostředí právě teď.
A co se týče této události, která proběhla na náměstí Bocca della Verità v Římě, tak se o této události vyjádřil velmi pozitivně, viděl, že lidé opravdu reagovali skvěle. A když jsem se ho teda zeptala na to, co si myslí právě o tom, co se na tom náměstí děje, když vidí ty lidi, když s nima mluví, tak odpověděl, že existovala touha lidí vrátit se k vytváření agregací, dělat politiku aktivně, setkávat se po příliš mnoha měsících strávených před online platformami, protože když je to pěkný výchozí bod nejen ze symbolického hlediska, ale také z konkrétního hlediska, to znamená, že vlastně bere tuto akci nebo tato akce, která byla vlastně svolána, byla právě jakoby tím prvním krokem do normálnosti. Takže ještě dodal, že co se týče Říma, když jsem se ho zeptala, jelikož Řím také jako město bude mít komunální volby, viděla jsem tam středopravicové kandidáty, tak na to odpověděl ano, město Řím je hladové po diskontu, pak je to město, jehož řízení není absolutně snadné, město s tisíci aspekty, mnoha problémy, ale objektivně je nutný určitý typ diskontinuity, nová schopnost dávat odpovědi, vládnout jiným způsobem, takže tady byl takový menší rozhovor, co se týče právě toho dne, kdy bylo těch 6 referendum právě ohlášeno. No a ta referendum mají teda 6 bodů a je tam vlastně reforma teda vrchní soudní rady, potom je tam přímá odpovědnost soudců, spravedlivé hodnocení soudců, to znamená, aby soudci nebyli kontrolováni pouze jinými soudci, protože samozřejmě kolegové by mohli krýt právě chyby těch druhých. No potom samozřejmě další bod je oddělení kariéry a 5. bod omezení zneužívání nebo vzetí do vazby pro spravedlnost a spravedlivý proces pro všechny. Jsou tam velké kompenzace za nespravedlivé zadržení, to znamená 235,82 € za každý den a zrušení vlastně dekretu Saverino, takže tady právě ten poslední bod, 6. bod, tam ten dekret Saverino, to vlastně tento zákon stanoví pozastavení výkonu funkce veřejného správce na žádost prefekta a ministerstva vnitra na dobu nejméně 18 měsíců pro odsouzené, a to i v prvním stupni, za trestné činy jako korupce, vydírání, zneužívání funkce, zpronevěra. Občan, který byl odsouzen za tento typ, se však může ucházet o veřejnou funkci a být zvolen, ale i eventuálně to funkci pozbít. Tady jde o to, že právě se stává velmi často, že třeba starostové a nebo jiní funkcionáři bývají právě nařčeni z něčeho v rámci boje, co se týče vlastně nečestného boje, a potom teda tady jsou penalizováni na tom, že když teda nejsou úplně jakoby odsouzení, není prokázaná teda ta věc, že to opravdu udělali, takže nebudou prostě moci teda vykonávat tu funkci. A vy sami vidíte, co se děje v té Itálii, ono se to děje všude, že jo, ale v Itálii to vidíme krásně, jak se právě ta opozice snaží nějakým způsobem uvalit vinu speciálně na Salviniho, na Matea Salviniho, za to, že teda chránil hranice své země a tedy i Evropy před nelegální migrací. Takže to je úplně dnešní problém, úplně jednoduchý, že vlastně dneska v nečestném boji politickém se lidé nějakým způsobem osočují a dokonce se dochází až tak daleko, že se i soudí za něco, co naopak by měli dostat třeba i nějaký řád a ne teda být popotahováni. Takže tam se musí něco změnit, aby se právě ochránil takový typ
akce. No a teď, co jsem vám teda tak nějak řekla tu informaci, mluvili jsme teda tady o soudnictví, tak já bych vám na to právě pustila ještě jednu nahrávku tady z České republiky. Také v České republice se mluví o tématu týkajícího se soudnictví a proto vám zde pustím převzatý záznam ČT24, který jsem nalezla na facebookových stránkách Tomia Okamury, který na ČT24 promluvil na téma stoupajícího počtu justičních omylů a nového nejvyššího státního zástupce. Podle jeho názoru je potřeba zlepšit práci státních zástupců, jelikož stát vyplácí čím dál více peněz jako odškodnění nespravedlivě obviněným lidem, kterým justice zničila životy. Český justiční systém nefunguje dobře a lidé mu nevěří. Tomio Okamura, předseda hnutí SPD, je teď spolu s námi. Zdravím vás, dobré odpoledne. Dobré odpoledne vám i divákům. Česká soustava státní zastupitelství tedy nemá svého šéfa, chybí nejvyšší státní zástupce. Je nebo není to problém? Tak já myslím, že to problém je, protože například omyly justice a součástí je státní zastupitelství. V loni stály státní kasu 180 milionů korun a tím mám na mysli právě ti, řekl bych, nevinně obžalovaní, občané na to doplácí, ta částka stoupá. To znamená zkvalitnit práci státního zastupitelství tak, aby skutečně bránili zájmy občanů, těch obyčejných lidí, kteří se omylem dostali do spáru justice a pak jim ta česká justice zničila životy, tak to si myslím, že musí být priorita a i kdybychom zachránili jednoho nespravedlivě obžalovaného, tak to stojí za to, aby prostě to státní zastupitelství začalo lépe fungovat. Jak to, pane předsedo, souvisí s tím, že chybí nejvyšší státní zástupce? Úplně tomu nerozumím. Tak nejvyšší státní zástupce má několik důležitých pravomocí. Zaprvé může nařídit kontrolu již skončené věci, ve které bylo činné státní zastupitelství, takže o tom tady konkrétně hovořím. Také sjednocuje právní výklad různých právních názorů, předpisů. A to je přesně ta věc, o které já tady hovořím, protože my tady pořád mluvíme jenom politicky o tom státním zastupitelství. Hádají se tady různé politické strany, že to má být ten či onen, ale já za SPD říkám, mysleme na ty obyčejní lidi, protože skutečně stoupá markantně částka vyplácená z veřejných peněz, z ministerstva spravedlnosti, z našich daní, jako odškodnění nespravedlivě stíhaným lidem, nespravedlivě obviněným lidem. Problém je také v tom, že obyčejný člověk se neumí bránit, nemá ani peníze na ty advokáty, často už ani nežádá odškodnění, protože česká justice, abyste se domohli rozsudku, to trvá až 10 let. To znamená, já upozorňuji na tento lidský rozměr, který je pro SPD důležitý, aby prostě obyčejní lidi přestali věřit justici, nemají důvěru ve stát, takže aby tam byl člověk, který je profesionál a dokáže to prostě nastavit to státní zastupitelství tak, aby fungovalo dobře pro lidi, to je přeci hrozně důležitý. Rozumím, jenom připomínám, že státní zastupitelství zastupuje veřejnou žalobu, nejsou to advokáti. Jak si mimochodem vysvětlujete, že premiér Babiš nezařadil na jednání vlády výběr nejvyššího státního zástupce, i když dopředu vláda avizovala, že prioritou je, aby byla kontinuita mezi érou Pavla Zemana, myslím časová kontinuita, a novým nejvyšším státním zástupcem? No, já musím reagovat, pane redaktore, na tu vaši poznámku. To je přeci právě ten problém současného fungování státního zastupitelství, že víceméně často se automaticky nebo automatizuje se to, že to posílají ty případy k soudu. A aniž by se na to podrobněji podívali, zdali ty důkazy jsou skutečně takové, aby to vůbec k tomu soudu automaticky museli posílat, protože když někomu zničíte život, a tady by se měla zkvalitnit ta práce státních zástupců, tak přeci to nelze automatizovat, posílat to k soudu a ty lidi se pak musí 10 let soudit, ani na to nemají peníze. Na druhé straně, promiňte, pane předsedo, máme tady nějaký trestní řád, máme tady nějaké nastavení těch pravidel, podle kterých se jede, nebo mělo by se jet. Není problém spíš tady v té legislativě? Tak,
a to jste udeřil řebíček na hlavičku. SPD má právě připravenou novelu zákona o státním zastupitelství a měly by se zkvalitnit taky ta přímá odpovědnost těch státních zástupců. Já jsem o tom už v minulém období, volebním období hovořil se současným náměstkem ministra spravedlnosti Jeronýmem Tejcem, protože by bylo dobré, aby třeba byla nějaká finanční spolupráce, samozřejmě zastropovaná, protože ty částky jsou pak velké, právě na těch, když se ukáže, že státní zástupce obžaloval někoho neprávem a pak se ukázalo, že ten člověk byl nevinný a potom stát musí vyplácet milionová odškodnění z eráru, tak aby tam byl nějaký spolupodíl toho státního zástupce, aby jsme zvýšili prostě tu odpovědnost, protože nelze prostě automaticky posílat lidi k soudu a zničit jim životy. To znamená, ano, dobrá, na druhou stranu rozhodují soudy, ten systém justiční asi trošku složitější a nestojí jenom na tom systému státních zastupitelství. Já se s dovolením vrátím k té své otázce. Jak si vysvětlujete, že premiér Babiš tedy na program jednání vlády proti očekávání nezařadil ten výběr nového nejvyššího státního zástupce? Těžko to posoudit. Samozřejmě máte pravdu, pane reaktore, proto máme připravenou taky soudní reformu, časově omezený mandát soudců, zvýšení přímé odpovědnosti. A k té vaší otázce. No, otázkou je, jestli tam byl nějaký časový tlak kvůli těm událostem na Moravě, protože chápu, a je to taky pro SPD prioritou a pracovali jsme na tom, aby jsme pomohli těm obcím postiženým tornádem, takže to mohl být ten důvod, že se tam řešily ty podpůrné programy, které podporuje samozřejmě i SPD a naši poslanci. Byť jsme tam dali některé další návrhy, které by pomohly ještě více, například, aby se zrušilo těm lidem třeba placení záloh na sociální zdravotní pojištění a tak dále, ne pouze odložilo. Takže je možné, že to byly tyto důvody, ale v každém případě by bylo dobré, aby se ten nový státní zástupce vybral a jmenoval z těch důvodů, které právě říkám, ale mělo by to být apolitické, mělo by to být odborné, mělo by to být transparentní, měl by to být profesionál. To jsou ty podmínky, ale opravdu bych to neodkládal až po volbách, protože, jak víte, změnil se volební zákon a sestavování nové vládní koalice může trvat i měsíce. To znamená, vlastně takto důležitá pozice by mohla být neobsazena potom tím jmenovaným státním zástupcem i půl roku. A to já, si myslím, že rozumím. Rozumím. Když jste mluvil o, řekněme, té procedurální záležitosti, myslím trestně právní procedurálních záležitostech, vidíte tam nějakou souvislost s trestním řízením v kauze premiéra, v kauze Čapí hnízdo a tím, že právě osoba nejvyššího státního zástupce případně může rozhodnout o obnovení zastavaného trestního řízení a bylo by sporné, kdyby o tom rozhodoval nikoliv nejvyšší státní zástupce, ale jeho náměstek? Tak právě proto já říkám, že by bylo dobré, aby tam byl plně odpovědný člověk, aby to nebyl pouze zastupující nejvyšší státní zástupce formou toho, že tam teďka bude náměstek. Jestli je to spojené s tou kauzou, těžko říct. My jsme opoziční strana, já nechci jen tak někoho obviňovat nebo jen tak někoho nějakým způsobem nálepkovat. Bylo by to samozřejmě velmi špatně, jo, protože kauza pana premiéra by neměla být v žádném případě politizována. Naopak už bych byl rád, aby v tom co nejrychleji české orgány rozhodly, zdali konání pana premiéra je v souladu s českými zákony nebo ne. To je to, na co my čekáme a já opakovaně jsem vyzýval justici, aby v tom teda už rozhodli. Myslím, že by se ulevilo i panu premiérovi a nám všem, ať víme, jak to vlastně je a musí platit padni komu padni. Ano, připomínám, že to je ve fázi rozhodování o obžalobě, to je teď ta aktuální procesní stránka. Ještě poslední věc mě zajímá, prosím jenom stručně, pokud to půjde. Vy jste říkal, že je nutné, aby nový nejvyšší státní zástupce mimo jiné splňoval odborné předpoklady, aby se zastával tedy, řekněme, lidí, pokud jsem vás správně pochopil, je dobré, aby nejvyšší státní zástupce byl vybrán z řad stávajících funkcionářů státních zastupitelství, nebo by bylo lepší, aby to byl někdo zvnějšku, z jiného právnického povolání? Tak my jsme to diskutovali s našimi odborníky v SPD. Já si myslím, že je to ve finále i celkem jedno, protože v každém případě by to měl být profesionál, který tu soustavu státních zastupitelství velmi dobře zná. Určitě by to měl být člověk s lidským nahledem, s morální integritou, profesionál, ale v té situaci, my jsme se nad tím s našimi experty, jsme o tom hovořili, myslím, že není až tak důležité, jestli je to člověk, který je teďka v té soustavě státní zastupitelství nebo velice zkušený právník s košatou praxí, všeobecně známý, který by byl třeba i zvnějšku. Myslím, že to není až taková pointa teďka toho současného stavu. Tomio Okamura, předseda SPD, děkuju, mějte se dobře.
Děkuji taky, na shledanou, ať se daří. Před hudební pauzou bych tímto chtěla ještě jednou popřát k narozeninám Soně Zikmundové, která sice měla narozeniny včera, ale srdečných přání není nikdy dost. Takže Soni, ještě jednou ti tímto přejeme hodně štěstí, zdraví a pohody a jako první dáváme tvoji oblíbenou písničku. A nyní si povíme něco o migraci. Tak jako vždycky vám řeknu čísla, které vydalo ministerstvo vnitra, tedy italské ministerstvo vnitra. No a vážení přátelé, jsme na čísle 20 857. To je číslo, kolik vlastně nelegálních migrantů připlulo přes Středozemní moře do Itálie v období od 1. ledna 2021 do dnešního rána, tedy 2.7.2021. Minulý rok za stejné období to bylo 7313 a v roce 2019 jich bylo 2784. Nic na plat. Jak vidíte, v roce, kdy byl ministrem vnitra Matteo Salvini, opravdu těch příjezdů bylo mnohem, mnohem méně. No a když se podíváme teda na statistiku jako na dny, tak vidíme, že jsme byli hned včera, 1.7., obohaceni o 322 nových nelegálních migrantů. Když se pak podíváme na graf za měsíc červen, tak se dozvíme, že v červnu připlulo 5840 migrantů. A když si spočítáme, jak to vlastně bylo vždycky v tom červnu za těch posledních 3 léta, tak zjistíme, že v roce 2020 nepřiplulo 5840 jako v tomto roce, ale 1831. A v roce 2019 1218, takže vidíte, že opravdu tam je tak obrovský skok z 1831 na 5840, to je úplně neskutečné. Nevím, co teda bude tento měsíc, protože minulý rok v červenci připlulo 7062 migrantů. Jo, takže když tady vidíme tu tendenci, kdy prakticky každý měsíc ta čísla byla mnohonásobně navýšena, přesáhla ten počet oproti tomu minulému roku, tak to teda nevím, jaké číslo teda bude dosaženo tento měsíc. No a když se podíváme teda na rozbor, vlastně etnický rozbor příchozích, tak máme stále první Bangladeš, druhý je Tunis, třetí je pobřeží Slonoviny a pak tady máme Egypt, Eritreu, Súdán, Guineu, Maroko, Irán, Mali a 5558 osob z celkového počtu 20854 je různých národností. Takže vidíte, že ta nelegální migrace stále pokračuje. Ministryně vnitra Lamorgese není schopna absolutně ve své funkci nijak zasáhnout a to není dobrá zpráva. Ale je tady ještě další velmi závažná věc a to, že prakticky ta čísla, když se vezme ten rozbor opravdu důkladně, nesedí a já bych vám o tom právě teďkonc řekla. A je to vlastně taková studie, kterou jsem našla v deníku Libero Quotidiano a byl tam zajímavý název, titulek: Imigrace, masivní přistání, ale centra pro migranty jsou v uvozovkách samozřejmě prázdná. Takže počty nesouhlasí, protože od 1. ledna do 24. června, tady je to spočítané do tohoto datumu,
tohoto roku jsme přivítali 19 360 migrantů. Počet hostů ze zemí mimo EU v přijímacích zařízeních rozptýlených po celé zemi se nejen nezvýšil, ale dokonce se snížil, i když mírně. Pokusme se tedy společně uvažovat i kalkulovat. 15. ledna byl celkový počet migrantů v centrech 79 917. 15. února 80 131. 15. dubna klesl počet hostů na 76 305. I když k tomuto datu na naše pobřeží do Itálie dorazilo dalších 8505 samozvaných uprchlíků, je překvapivé, co se stane následující měsíc. Na jedné straně jsme svědky exponenciálního nárůstu příchozích. Zde máme 15. května, tedy 13 132, a na druhé straně neustálý pokles počet cizinců v přijímacím režimu, tedy 75 986 k 15. květnu. No a k 15. červnu máme v centrech 76 744 hostů. Navzdory tomu, že jsme od 1. ledna přijali 17 698 občanů ze zemí mimo EU, což je o 3173 méně než na začátku roku. Počty tady nesedí, takže je naprosto logické si položit otázku, co se to tady děje s těma migrantama. Jak lze vysvětlit tento bizarní jev? Jednoduše. Migranti jsou vyhozeni na ulici, aby vytvořili prostor pro nově příchozí. Po přečtení těchto údajů můžeme jen konstatovat, že v posledních měsících se na chodník vylily tisíce a tisíce migrantů, asi 14 tisíc. Navíc nebyla zaznamenána hromadná vyhoštění. Nelze také předpokládat, že 14 tisíc jednotlivců našlo práci a domovy, navíc ve fázi ekonomické stagnace. Naše schopnost absorbovat nepřetržitá přistání je omezená. Kdyby k téměř 20 tisícům nově příchozích přibylo 80 tisíc již přijatých v lednu, měli bychom na italské půdě nyní 100 tisíc lidí. Je to šílené, nelidské a když to řekneme lépe, tak je to šílený, nelidský a pokrytecký systém. Šílený, protože se věří, že je schopen i nadále přijímat kohokoliv, stovky jednotlivců denně, bez podmínek, bez pravidel, bez omezení, nelidský, protože hosté ve strukturách jsou považováni za zboží, které přináší zisk, když nové zaklepou na dveře, staré budou vyhozeni. Pokrytecký, protože ti, kdo hájí pohostinnost, se odvolávají na lidská práva, svobody, povinnost nabízet azyl, oslovovat ty, kteří prchají před válkami a hladem. Ale ve skutečnosti otevíráme náruč zejména ekonomickým migrantům bez práva na azyl nebo humanitární ochranu, migrantům na jejich osudu dobrodincům a progresivcům nezáleží. Pro italskou levici je mimo Evropán důležitý pouze pro propagandu, pouze pokud ji může použít proti pravici na podporu obvinění z rasismu a fašismu, která samozřejmě neobstojí, nebo když je migrant na moři. Když je naproti tomu na dlažbě, tak se figurky takzvané radikálně šik, radikál šik,
odvrátí a předstírají, že nevidí desítky a desítky přistěhovalců nahromaděných na ulicích kolem stanic. Italská levice si neuvědomuje, respektive předstírá, že si nevšimne, že ty stovky přistěhovalců, kteří se nahrnuli do oblasti sousedících s italskými nádražími, představují nebezpečí a každý den ta masa lidí roste a je stále více násilná, zuřivá a unavená a netolerantní. Co se na tom té italské levici záleží? Nic. Ono jim na tom vůbec nezáleží. Vítá a myslí si o sobě, že je dobrá a spravedlivá. Věří, že splnila svou povinnost. Muž, který má obchod se suvenýry na milánské hlavní stanici, řekl, že imigranti, kteří tam žijí, každý den vytahují nože a bijí se navzájem. Bojím se, řekl. O několik minut později jeden z našich hostů, víme, o kom mluvíme, jeden z těch, kteří byli zachráněni z moře, vzal popelnici a rozlobeně ji odhodil jen tak, bez důvodu. Čím více lidí vystoupí, tím nejistější budou naše města, přeplněná lidmi, kteří nemají kam jít a nemají co ztratit. Takže vidíte, že ta situace je velice, velice nebezpečná. Je důležité o tom mluvit, je důležité, aby lidé otevřeli oči falešnému dobroláskařství, protože to k ničemu nevede. Ty lidi tady se budou hromadit, přesně tak, jak jsem vám to před chvilkou řekla, většinou okolo různých stanic, vlakových stanic a tak dále, a bude boj. V Itálii se už tak děje. Sami jste slyšeli v minulých pořadech, každý týden se tady objeví někdo z hostů v uvozovkách, kteří vytasí nože, který hážou kameny, který jdou a vrazí někomu pěstí. No nakonec samozřejmě najdou obhájce, že jsou psychicky nemocní a že nakonec vlastně za to vůbec nemůžou. Takže tady bych ukončila dnešní povídání o nelegální migraci. No a je 17.40, já bych vám pustila dvě písničky a potom si zase budeme povídat o novinkách, co se týče no-go zone v Miláně, ale o aktuální situaci. A jsem tady zpátky, aby jsem vám řekla nějaké informace o Milánu, kde se dějí opravdu nezávidění hodné skutky. Začneme mluvit o lombardském hlavním městě Milánu, kde teda roste počet závažných trestných činů. Můžeme připomenout v posledních květnových dnech a také prvních červnových dnech, kdy tam byl ubodán k smrti Peruánec, anebo 26-letý Ital byl zraněn do břicha dvěma Severoafričany. A to je stále dokola. Slyšeli jste před písničkama i svědectví prodavače suvenýrů právě z lombardského nebo z milánského hlavního nádraží. V Miláně panuje kriminalita a degradace. Bohužel zóna San Lorenzo, nebo poblíž, řekněme, sloupů San Lorenzo, známé oblasti milánského nočního života, tato zóna se stala baštou bezohledných, dá se říct, magrebských drogových dílerů, kteří dělají opravdu
špatnou pověst Milánu a celé té zóně. Poslední útok, ke kterému došlo, jak v této zóně, tak to bylo právě na toho 26-letého Itala. O tom se psalo a tam bylo takovej chrvaček okolo toho. Existuje spousta videí, opravdu to bylo neskutečný. Oni ho bodli, odešli, vlastně nechali ho tam a naštěstí teda ten mladík přežil. Nicméně vyšetřování stále probíhá, protože dynamika agrese, i když už teda uběhl měsíc, takže ono to není tak rychlé, že? Takže dynamika agrese je poněkud neobvyklá a motivace je také nejasná. Co si budeme povídat? Jedná se většinou, se jedná teda o loupežná přepadení. Další věc teda, co se týče teda té zóny Le Colonne di San Lorenzo, tak to se to jmenuje, tak tam právě v noci večer, tam bych opravdu moc nedoporučovala, protože co jsem viděla já osobně, když jsem tam byla naposled, a to mluvím asi před rokem, před dvouma rokama už dokonce to je, tak tam jsem prošla za bílýho dne a opravdu viděla jsem ty lidi, kteří se tam pohybovali, opravdu večer bych tam nešla. No, je tam velký problém právě s tou drogou, prodává se tam absolutně všude, takže to máte na nádraží, to máte i tam. A další věc, co se týče teda Milána, tak si můžeme říct prostě, že ta kriminalita je tam na denním pořádku. Opravdu, když se podíváme na ty zóny, takže oblast Colonne, o kterých jsem mluvila, je pouze jednou z mnoha oblastí, které se nyní potýkají právě s úpadkem a kriminalitou, jako je ta, která vede z hlavního nádraží na Corso Buenos Aires, tam je spousta obchůdků, a která zahrnuje zakázané ulice, jo, to už máme, zakázané ulice například přes Setala, přes Scarlatti, Petrella, přes Settembrini, oblast, kde si najde cestu pašování, nelegální prodej zboží africkými migranty, přistěhovalci, no potom na hřišti, v ulici Benedetto Marcello, také hrůza. Je to místo, kde se utábořili přistěhovalci a zoufalci. Dělají tam, je to toaleta pod širým nebem, když to tak řeknu, katastrofální situace. Kousek, několik stovek metrů právě z Corso Buenos Aires. To je, jak už jsem řekla, zóna, kde je spousta obchodů, kam se teda chodí na nákupy. Nicméně další ústřední oblastí, co se týče degradace a kriminality, je oblast Porta Venezia, kde jsou hlášeny rvačky, poškození zaparkovaných aut, přítomnost drogových dílerů ve všech denních a nočních hodinách, zejména v blízkosti Bastiony, které se staly táborem pro všechny, kteří jsou bez dokladů. Jsou tam různě naházené madrace na chodníky, provizorní stany a tak dále. A právě zde byl, to bych ráda připomněla, v květnu 2020, minulý rok, napaden korespondent televizního programu Striscia la Notizia Vittorio Brumotti skupinou afrických drogových dílerů, kteří jeho přítomnost na místě neocenili. Já už jsem o tomto korespondentovi Brumottimu několikrát mluvila, dělala jsem i některá videa, protože on je takový, že teda má kolo a jezdí právě, odhaluje ty dílery, drogoví dílery třeba u nádraží nebo různě v parcích a je fakt, že teda provokuje, mají kamery a tak dále, ale jako někdo teda utíká, ale většinou se stane, že teda bývá i napadán a kolikrát se teda dostal i do nemocnice, protože ono to kolikrát jinak nejde, než teda takhle před těma kamerama vyloženě ukázat, jak se věci mají. Nedá se okolo toho chodit se zavřenýma očima. Jak už jsem říkala, některý
lidi, kteří mají nějaké funkce, moc dobře vědí, co se děje, ale dělají jako, že to nevidí. Takže toto v tom Milánu opravdu existuje a není to v žádném případě žádná sranda. Mluvili jsme už o katastrofální situaci ve čtvrti San Siro, zejména v oblasti kolem náměstí Piazza Selinunte, tam už jsem vám vyprávěla přímo, kolik těch i teroristů tam tudy prošlo. A v posledních měsících se zde odehrává působivý počet trestných činů. Na začátku dubna došlo ke střetu mezi agenty, tedy policisty, v nepokojích. No, při několika příležitostech právě Severoafričané uvedli, že se chtějí inspirovat modely francouzských banlieue. A tato oblast ve skutečnosti stále častěji získává svou podobu, o tom jsme mluvili, že je to taková čtvrť, která vlastně by se mohla nazývat Molenbeekem v Itálii mimo Brusel. Takže tady ta degradace právě stále pokračuje. Nezlepšilo se to oproti těm statistikám, o kterých jsem mluvila v tom prvním pořadu, a je to stále horší. I přesto, že teda nějakým způsobem byl dlouho limitován pohyb, ale to na tom nijak moc nemělo zásluh, že by se něco změnilo k lepšímu. Takže to samý oblast Corveto, tam jsem taky mluvila o tom, náměstí Bologna, tam bylo spousta lidí napadených a je tady v těchto těch oblastech i Corveto teda, tak tam bývá dokonce i latinskoamerická kriminalita. Jo, tam není jenom právě ta z Afriky, nebo řekla bych způsobena teda Araby nebo Afričany, ale jsou tam teda i Latinos, který mají taky svoje roupy, takže opravdu tady tato situace k tomu hovoří. Takže pro dnešek bych zatím zase nechala toto téma a já tady mám ještě pro vás jedno téma, to jsem vám slíbila, a jedná se teda o tom případu Saman Abbas. V Itálii se stále mluví o případu Saman Abbas, žijící v Itálii se svou rodinou. Neuposlechla otce a nechtěla si vzít ženicha, kterého jí otec vybral v Pákistánu, a následně zmizela. Saman Abbas, 18-letá pákistánská dívka, zřejmě ji zabila a nechala zmizet její rodina, která ji považovala za příliš západní. Tato rodina se nechtěla integrovat. Žila ve svém vlastním světě, protože byli muslimové určitého typu. Saman Abbas měla přítele, i on pochází ze stejné země a žije se svou rodinou v Itálii. Sakib, tak se jmenuje její přítel, se bál, že otec přítelkyně nechá zabít. Je zde jeho rozhovor pro televizní pořad, kde říká: kdybych šel s ní domů, zemřel bych také. Tato dívka, která se jmenuje Saman Abbas, zmizela z Novelary v Reggio Emilia a její přítel, o ní hovoří teda na Rete 4 v televizním pořadu Diritto a Rovescio. Hypotéza vyšetřovatelů je, že ji zabili teda její rodina, protože se postavila proti dohodnutému sňatku v zemi původu. 27. ledna šel otec Saman do domu rodiny přítele, který vypověděl, že ten otec řekl jeho rodičům: musíte si promluvit se svým synem Sakibem, a pak pokud váš syn neopustí moji dceru, je celá vaše rodina a Sakib mrtvý. Moji rodiče, řekl chlapec, byli příliš vyděšení. Toto je rozhovor, který se dělal exkluzivně právě pro televizní pořad Diritto a Rovescio. Dále Sakib vysvětlil, že Saman se také bála. Zvláště poté vyslechla rozhovor, který měl její strýček s rodiči.
právě 27. dubna uslyšela svého strýce, jak o ní mluví a říká, když přijde domů, musíme ji zabít. Bál jsem se a řekl jsem jí, aby okamžitě šla na policii. Také jsem jí řekl, aby nechodila domů, ale ona odpověděla, že chce mluvit se svou rodinou a že potřebuje doklady. Vysvětlil jsem jí, že je to velké riziko. Nicméně na začátku vyšetřování před několika týdny právě tento její přítel, mladík, snoubenec, nechtěl, aby nebyl vidět na kamerách, nicméně dneska říká, že už se ničeho nebojí, že se nestará o svůj život a řekl, že Saman slyšel naposled 30. dubna a řekl také, tolik mi chybí, byla to moje první láska, chtěl jsem si ji vzít. No mezi tím Iyas Ikram, bratranec dívky, který byl zatčen ve Francii, když se pokoušel dostat do Španělska, požádal teda o výslech vyšetřovatelů, takže uvidíme, jestli se dovíme zase něco novějšího. Bohužel toto je případ právě, který se týká všech dívek, který žijí v Itálii, mluvím teď o Itálii, ale i jinde samozřejmě, v tomto typu muslimských rodin. Budeme mít tady speciální rozhovor s jednou dívkou nebo už ženou, která byla dětskou nevěstou, která byla mučena svým hodně starším manželem, kterého ji její rodina přinutila, takže to tady budeme mít na příště. No a teď skončíme s první částí, protože nás budou čekat rozhovory. Bude tam rozhovor s Tomášem Doležalem, s politologem a bude to rozhovor k výročí bitvy na Kosově poli, níž turecká invazní vojska porazila v roce 1389 srbskou armádu a zemi na několik století obsadila. Je to velké téma, je to toto téma spojené s tím výročím a samozřejmě tady budeme mluvit o dalších nebezpečích islamizace, takže tam budete potom moci slyšet další článek, co se toho týče. No a nakonec budeme mít pěkný rozhovor s poslankyní SPD Lucí Šafránkovou. Oslovila jsem politologa Tomáše Doležala, se kterým v rámci programových debat a analýz ráda spolupracuji a který je také asistentem poslance SPD Jiřího Kobzy. Na 28. června připadá výročí bitvy na Kosově poli, v níž turecká invazní vojska porazila v roce 1389 srbskou armádu a zemi na několik století obsadila. Může se to zdát daleká minulost, ale všichni víte, že ti Turci a vůbec různé skupiny islámských bojovníků si nedají pokoj ani dnes a na Evropu je choutky nijak nepřešly. Zde se nám naskytuje velké téma spojené s tímto výročím a k tomu ještě například likvidace Jugoslávie. Tomáši, ty sám jsi na tato témata publikoval několik textů, zejména v Parlamentních listech. Zítra by měl vyjít na webu Protiproud rozsáhlý text poslance SPD Jiřího Kohoutka, který se kosovskou otázkou zabývá velmi podrobně, od dávné historie po současnost. Mohl bys nám na toto téma něco říct? 28. června uplynulo přesně 632 let od bitvy na Kosově poli na místě zvaném Gazi Mestan, což asi 5 kilometrů od města Prištiny na území současného Kosova a Metochie. Jde o bitvu, která zásadním způsobem a na celá dlouhá staletí změnila dějiny Balkánu a Evropy. A o bitvu, jejíž dozvuky se promítají i do současné politiky v oblasti. Ve 14. století začínají turecké výboje do Evropy. V roce 1359 oblehli Turci město Konstantinopol, což bylo sídlo byzantských císařů a hlavní město tehdejší tzv. Východořímské říše. A v roce 1382 byla Osmany dobyta i bulharská Sofie. Tureckou ofenzívu na Balkán do Evropy se tehdy snažil zastavit především srbský kníže Lazar Radojanovič.
A k rozhodující bitvě došlo tedy právě 28. června roku 1389 na Kosově poli, kde se střetly jednak srbská armáda o síle 25 000 mužů pod vedením knížete Lazara Hrebelenoviče s armádou Turků, respektive s armádou Osmanské říše o síle zhruba 40 000 mužů. Tuto armádu vedl sám osmanský sultán Murad I. Na straně Srbů bojovali i Bosňané, Bulhaři a křesťanští Albánci, a to jak katolíci, tak pravoslavní. Mimochodem, dnešní albánská státní vlajka, černá dvouhlavá orlice v Rudém poli, je připomínkou tohoto společného historického boje. Jedná se totiž o starou bojovou zástavu Byzantské říše. Dvouhlavá orlice je původní symbol Římské říše rozdělené na západní a východní část, proto dvouhlavá orlice nazývá původní římské jednohlavé. Vlajku s dvouhlavou orlicí později převzala východořímská říše, čili Byzance. A později po pádu Byzance ji převzala jak Ruská říše, tak i Srbské království, jakožto pokračovatelé byzantského odkazu. Přestože Srbové tehdy bojovali proti ohromné početní přesile tureckých bojovníků a přestože tuto bitvu prohráli, utrpěli Turci obrovské lidské ztráty. Ještě před bitvou samotnou byl srbským vojevůdcem Milošem Obiličem zabit osmanský sultán Murad I., který se bitvy, jak bylo tehdy zvykem, hodlal osobně účastnit. Do čela tureckého vojska se poté postavil Muradův syn Bajazid I. a posléze rozhodl boj ve prospěch osmanského islámského půlměsíce. V průběhu bitvy pak přišel o život jak srbský kníže Lazar Hrebelenović, tak i Miloš Obilič, kteří byli následně srbskou pravoslavnou církví vysvěceni a prohlášeni za svaté za jejich nezměrné hrdinství v boji. Podle srbské mytologie zvolil kníže Lazar pozemskou porážku, aby tak zajistil svému národu království nebeské. Proto má pro Srby toto území, které je dnes místními Albánci prohlašováno naprosto v rozporu s mezinárodním právem a za podpory Spojených států, Německa a velké části takzvaného západu, tak silný historický a rovněž i citový význam. Protože zde jejich předkové hájili křesťanské hodnoty proti Turkům a protože zde bránili Evropu před její islamizací a pádem do otroctví. Pro srbský národ je toto území místem naděje i utrpení, místem, které se hluboce zapsalo a které se dále zapisuje do srbské historie. Výsledek bitvy na Kosově poli tedy na stovky let ovlivnil osudy velké části Evropy a turecké, neboli také osmanské říši, do ní zcela otevřel dveře a zásadním způsobem tak zvrátil dosavadní vývoj místních slovanských národů a jejich dějin. Pravidelně každý rok se zde u monumentálního památníku 28. června na pravoslavný svátek Vidovdan, což je v překladu Den svatého Víta, scházejí Srbové ze všech koutů Srbska, ale i z celého světa, aby uctili památku padlých srbských hrdinů. Bohužel je nesmírně smutné, že tato shromáždění nejsou v posledních 20 letech vůbec svobodná a klidná, ale mohou se konat pouze a jedině za dohledu a asistence ozbrojených příslušníků mezinárodních sil KFOR, kteří navíc musí památník bitvy celoročně hlídat a chránit před kosovskými Albánci. Co se ale stane jednoho dne, až jednotky KFOR z tohoto území odejdou? Zůstane zdejší symbol a památník boje za svobodu na svém místě i nadále? Budou mít Srbové vůbec ještě možnost přijít na toto svátné místo a uctít zde památku svých padlých předků? Jde doslova o zachování kořenů celého srbského národa. Srbství to není chléb, škola a stát, nýbrž Kosovo, napsala k tomu výstižně srbská spisovatelka Izidora Sekujerová. V bitvě na Kosově poli padly největší srbští hrdinové, svědci a mučedníci, což je dodnes oslavováno i v řadě mýtů a lidových zpěvů. Srbové také svátek svatého Víta považují za den, kdy si pravověrné vojsko zvolilo přijetí do království nebeského před pozemským vítězstvím. Od této chvíle se rovněž pokládají za nebeský národ. Důsledky tehdejší srbské porážky byly skutečně kruté. Turci nekompromisně vyhladili veškerou srbskou šlechtu a území ležící mezi řekami Dunajem, Sávou, Drinou a Timukem se dostalo do vazalské závislosti na Osmanské říši. Srbská porážka také Turkům otevřela brány na Balkánský poloostrov a i do západnější a severnější části Evropy, které se octly ve smrtelném ohrožení. O 3 století později, v roce 1683, doputovala tato turecká lavina až k Vídni a jen těžko si domýšlet, jak by se vyvíjely dějiny
dějiny, kdyby toto město tehdy padlo. Bohužel, jak vidíme v současnosti, historie se opakuje. Turecký vliv a islám se do Evropy přes Albánii, Kosovo a Bosnu šíří znovu. Ještě sice ne v podobě armád, ale v ohromných vlnách nelegálních muslimských migrantů, a také v podobě astronomických financí korumpujících úplatné evropské politiky. Dokážeme odolat a tuto bránu společně zavřít? Po bitvě na Kosově poli pak místní Srbové, Černohorci, ale i další Slované a křesťané v této oblasti trpěli pod tureckou nadvládou a útlakem. A to za aktivní podpory a kolaborace místních islamizovaných Albánců. A to následujících více než 500 let, v podstatě až do roku 1913, kdy během tzv. První balkánské války území Kosova a Metochie dobila a obsadila srbská armáda. A propo, správný a úplný název oblasti, které se v médiích i jinde běžně říká Kosovo, je skutečně Kosovo a Metochie, srbsky Metochia. Jde o historický název, používaný právě už i v období Osmanské říše. Metochie geograficky představuje západní část provincie a její pojmenování je odvozeno od řeckého termínu metoch, což znamená církevní majetek. V Metochii se rovněž nacházejí nejvýznamnější srbské, lépe řečeno pravoslavné památky a stavby, jako je například Pecký klášter, klášter v Prizrenu a ještě mnohé další. Od 18. století v oblasti došlo k obrácení směru demografického a populačního vývoje, kdy místní albánské obyvatelstvo začíná získávat početní převahu díky vyšší porodnosti a migraci Srbů do území dominovaných slovanským elementem, nejvíce do vlastního Srbska. Tak tedy albánské obyvatelstvo zde získalo a stále posilovalo početní převahu nad obyvatelstvem srbským, respektive obyvatelstvem obecně slovanským a křesťanským, zejména pravoslavným. Vznik království Srbů, Chorvatů a Slovenců, tedy pozdější Jugoslávie v roce 1918, jehož součástí se stalo i území Kosova a Metochie, znamenal důležitý dějinný předěl a také návrat důstojnosti a rovnoprávnosti místním Srbům. Bohužel, pouze na z hlediska dějin velmi krátkých 80 let, protože v 90. letech 20. století byla Jugoslávie pod tlakem Spojených států, Německa, Francie, Turecka, dalších islámských států a mnoha jiných subjektů zničená a doslova utopena v krvi. A největší obětí této špinavé a hanebné hry byly Srbové, zejména ti Srbové žijící v Chorvatsku, v Bosně a v Kosovu a Metochii, kteří se tak opět stali utlačovanými menšinami v nepřátelském prostředí. A kteří nakonec, a doufejme, že pouze dočasně, přišli i o samotné území Kosova a Metochie ve prospěch kosovských Albánců, vedených teroristickými a doslova mafiánskými strukturami. Ale o tom, jak tomu došlo a o pohnutí dějinách Jugoslávy od první světové války do současnosti, si můžeme něco říct třeba zase příště. Děkuji a nashledanou. K tomuto tématu bych ráda připojila informace z nového článku poslance SPD Jiřího Kobzy, který ho uvedl na svém Facebooku se slovy: Nezapomínejme na to, jak umně pod pláštíkem covidu a za arabské a turecké miliardy eur probíhá islámské dobývání Evropy. Tento článek vyšel v Parlamentních listech 1.7.2021 s titulkem Jak islám ovládl EU. Není nutné sedlat 100 000 koní a vyrazit do Bosporu na Vídeň. Stačí, aby Erdogan či jeho vyslanec pokojně navštívil Německo před německými volbami a německé Turky vyzval, aby volili tu správnou a jedinou kancléřku. Stejně tak dělá kampaň osobně Erdogan v západní Evropě vždy před každými tureckými volbami. A němečtí Turci s německým občanstvím, včetně některých fotbalových reprezentantů Německa, jej oslovují a oslavují jako svého prezidenta. Tím jasně demonstrují, komu patří loajalita muslimských přistěhovalců do Evropy, a to i druhé a dalších generacích. Evropské státy, které se o ně starají, to nejsou. Němečtí Turci též zastávají vysoké funkce v německých politických stranách, zejména ve straně zelených, která má ambice být po letošních volbách hlavní vládní stranou a v sociální demokracii.
pokud na podporu své mise vyžene pár tisíc emigrantů na řecké hranice, výsledek je jistý. Turky a obecně muslimy podporovaná kancléřka neprodleně a ochotně vybere společnou kasu EU a pod záminkou boje proti imigraci nasype Erdoganovi do kapes, co se mu vejde. K tomuto ještě prohlásí, že islám patří do Německa a přijme pár milionů budoucích muslimských voličů. A tak to jde dál, stále dokola. Kruh se uzavírá. Němečtí Turci v Německu ukázněně znovu volí kancléřku. Ta Erdoganovi dává naše peníze na vojenská dobrodružství u Kypru, u Řecka, v Líbii, v Náhorním Karabachu a v severní Sýrii. Turecko jako nečlen a stát, který o členství vyjednává takřka rekordních 60 let, je tak vůči EU v mnohem výhodnějším a privilegovanějším postavení než 90% jejich členů. V Německu dochází k indoktrinaci muslimů. Turci tahají za nitky a místní politici bezelstně pomáhají. Co třeba Francie a Alžírsko? Zde je situace dost podobná. Prezidenta Macrona na výzvu hlavního francouzského muftího volili jednotně francouzští muslimové. Je tedy zřejmé, že i ve Francii jsou to muslimové, byť hlavně ze severní Afriky, kteří zasahují hluboko do francouzské politiky. Sečteno a podtrženo, dva nejsilnější státy EU ovlivňují muslimové do takové míry, že mají silný vliv na to, kdo bude kancléřkou či prezidentem. Při zohlednění snahy obou jmenovaných států o převzetí dalších pravomocí národních států, o přechod od hlasování ke shodě k hlasování prostou většinou, je nejvyšší čas začít být na poplach. No a co Libie a Itálie? Zaplatí Italové libijským kmenům Tuareků, jako to bylo za času Muammara Kaddáfího, aby uzavřeli jižní hranici Libie? Oproti Německu a Francii je zde ale podstatný rozdíl. Tuarekové volby v Itálii zatím neovlivňují. Ale brzo možná budou, stejně jako Eritrejci a Etiopané, kteří tvoří jedny z nejpočetnějších skupin migrantů do Itálie, mají k Itálii hluboké historické rezentimenty a rovněž si do Evropy přivážejí své vlastní kmenové války z domova, kdy aktuálně v Etiopii za nezájmu médií probíhá ničivá občanská válka. Španělsko a Maroko. V posledních letech je jednou z nejfrekventovanějších migračních cest do Evropy trasa přes španělské enklávy města Ceuta e Melilla, oddělené od území Maroka pouze snadno překonatelným plotem, přes který proudí na výsostná území Španělska, a tedy do Evropy, tisíce Maročanů. Za nečinného přihlížení marocké policie, kterou ke zvýšené ochraně hranic v posledních týdnech vyzvala i promigrační španělská socialistická vláda premiéra Pedra Sancheze. Španělské ministerstvo vnitra uvádí, že jen ve dnech 17. až 18. května letošního roku přišlo do Ceuty 8 000 nelegálních migrantů, což je několikrát více než za celý loňský rok. Absence ochrany hranic ze strany Maročanů v poslední době má své kořeny v rostoucím napětí mezi Marokem a Španělskem. Jehož důvodem je to, že španělské úřady poskytly pod falešnou identitou lékařskou péči lídrovi separatistické organizace Polisario Ibrahimovi Gálímu, který vede povstalce na západní Sahaře, usilující o nezávislost na Maroku. Čili zde máme v neklidné severní Africe, poblíž Evropy, další ohnisko potenciálního násilí a neklidu, tudíž ideální zdroj pro další nelegální migraci do Evropy. Vidíte, že zatímco EU se rozčiluje nad Orbánovou neochotou připustit propagaci homosexuality do škol,
vymýšlí covid pasy a straší, hlavně nás, Ruskem, islamizace západní Evropy za podpory nejrůznějších organizací, nevládek a neziskovek stále běží plné šíři. EU se otřásá hrůzou z klimatických změn a obrovské peníze jsou plýtvány na naprosto nesmyslné protiuhlíkové projekty. Čím hloupější, tím dražší a větší. Imigrační pakt zlikvidoval nelegální migranty tím, že se ze všech snaží udělat legální žadatele o pobyt či azyl. Cenzura prováděná EU nabývá rozměrů, za které by se nestyděl ani Mao během velkého pochodu. Prostě EU dělá vše možné, aby odvedla pozornost občanů od skutečného nebezpečí, které už reálně číhá na západ od našich hranic. To, že muslimové začínají západní Evropu nejen ovládat, ale i rozvracet a přesměrovávat naše peníze podle svého přání, si nikdo ze zbavělých liberálních politiků netroufne ani zmínit. Je na čase se tomuto obsazování Evropy islámem rázně postavit se vší rozhodností. Nejlepší způsob bude, aby se orgány finanční správy začaly zajímat, odkud jsou všechny ty islámské knihovny, kulturní centra, madrasy a mešity financovány. Jde přece o budoucnost našich dětí a vnuků. Jak jsme viděli v islámském státu, očekávat nějakou toleranci nebo milosrdenství je nebezpečně naivní. Takže to byl článek Jiřího Kobzy v Parlamentních listech. No a na toto téma se můžeme zmínit také o pokrytectví Istanbulské smlouvy. Jak jste si jistě mnozí všimli, Turecko ve čtvrtek oficiálně odstoupilo od úmluvy o prevenci a boji proti násilí na ženách a domácímu násilí. Krok opět hájil turecký prezident Erdogan. Jehož březnovým dekretem země od úmluvy odstoupila. V tureckých městech se uskutečnily proti odstoupení od úmluvy demonstrace s tisíci účastníků. Turecké rozhodnutí znovu kritizovaly Spojené státy a OSN. Turecko tuto úmluvu Rady Evropy ratifikovalo v roce 2012 jako první z jejich signatářů. Někteří se snaží odstoupení od Istanbulské úmluvy vykreslit jako krok zpět v našem boji proti násilí na ženách. Řekl to včera, tedy ve čtvrtek, v Ankaře turecký prezident o úmluvě, nazývané též podle místa, kde byla v roce 2011 poprvé otevřena k podpisu. Náš boj ale nezačal s touto úmluvou a neskončí ani s naším odstoupením od ní, prohlásil Erdogan. Istanbulská konvence zavazuje státy, které ji ratifikovaly, k uzákonění opatření proti násilí na ženách a domácímu násilí. Odsuzuje například sexuální obtěžování, znásilnění, nucené sňatky či stalking. Zaručená má být podle ní rovnost genderová, rasová, národnostní i sociální. Takže zde opravdu můžeme mluvit o pokrytectví Istanbulské smlouvy, protože oni jsou ti jediní, kteří by to asi potřebovali, ale ne my v nemuslimských zemích, jelikož my máme veškeré zákony pevně zakotveny a nepotřebujeme tyto další. A nyní bych ráda poděkovala všem za projevenou solidaritu lidem v postižených oblastech na Moravě. Tato zpráva mě hluboce zasáhla a stejně tak i další známé žijící mimo republiku, kteří nás poslouchají a kteří mě poprosili o informace. Uvedu zde krátce některá shrnutá fakta, které někdo velmi přehledně umístil na Wikipedii. Posléze uslyšíte rozhovor s poslankyní SPD Lucí Šafránkovou, kterou jsem včera večer oslovila, abychom vám jejím prostřednictvím podali nové informace. Takže na úvod. Několika obcemi v pomezí Břeclavka a Hodonínska na Jižní Moravě ve čtvrtek 24. června 2021 kolem 19.20 hodin večer
prošla extrémní bouře s krupobytím a tornádem. Podle předběžného hodnocení Českého hydrometeorologického ústavu se jednalo o silné tornádo doprovázené savými víry, které dosáhly síly F4, druhé nejsilnější možné. Prošlo úsekem dlouhým 26 km a širokým s odchylkami zhruba 0,5 km. Kriticky bylo zasaženo 7 obcí, nejvíce postiženy byly Moravská Nová Ves, Mikulčice, Hrušky, Lužice a části Hodonína, Bažantnice a Pánov. V dotčených obcích bylo poničeno asi 1200 domů, včetně veřejných, zemědělských a průmyslových budov, stromy, vozidla a infrastruktura, včetně druhého železničního koridoru. Škody na soukromém i veřejném majetku podle předběžných odhadů dosáhly 15 miliard korun. Ke zbourání bylo určeno celkem asi 150 domů. V průběhu večera a následujícího dne bylo ošetřeno několik set zraněných osob. Celkem zemřelo 6 osob. Jednalo se o evropské tornádo s největším počtem obětí od roku 2001. A zároveň do té doby nejsilnější a nejsmrtelnější meteorologickou událost v Evropě roku 2021. Se změřenou intenzitou F4 se také jedná o historicky nejsilnější evidované tornádo na českém území. Jediný doklad o jiném podobně ničivém tornádu je z Prahy 30. července roku 1119. V Kosmově kronice. A nyní slíbený telefonický rozhovor s Lucí Šafránkovou. Lucie, jsem moc ráda, že jsi mi poskytla možnost udělat tento rozhovor, a tak bych se tě zeptala. Moravu postihla velká katastrofa a vy jako poslanci SPD spolu s ostatními občany jste přispěli na pomoc nejen finančně, ale i fyzicky. Viděla jsem fotografie a zprávy. Vy jste se vydali na Moravu přímo do těch postižených oblastí a šli jste pomáhat. Chci se zeptat na tvé dojmy, co jsi vlastně na místě viděla, co je potřeba, co by jsi k tomu chtěla říci? No, já to vezmu teda pěkně po pořádku. Ve čtvrtek, když jsme na Moravě začaly ty hrozné bouřky, tak vlastně zjistilo se, že se tady 7 obcemi u nás na Moravě, plus ještě částí Hodonína, ale bylo to i v Luhačovicích na Zlínsku, tak když tady prohnalo tornádo těmi 7 obcemi. Tak musím říct, že jsem to sledovala fakt jakoby do noci a už během noci jsem vymýšlela, co pro to uděláme, abychom tím lidem pomohli, protože s takovou katastrofou nikdo nemohl počítat a přišlo to z minuty na minutu. Takže jsem hnedka kontaktovala i naše vedení, spojili jsme se spolu a vlastně mezi poslanci jsme udělali sbírku, kterou jsme potom následně předali během soboty. Ale ještě v pátek se svými dvěmi kolegy, poslanci tady z Jižní Moravy, jsme se vypravili do Luži. Nakoupili jsme ještě nějaké materiální pomoc, jako jsou kolečko nebo plachty zakrývací, které byly potřeba na střechy, další kýbla, rukavice a zkrátka další potřeby. Tak jsme dovezli přímo ten pátek do těch Lužic. Musím říct, že ta příjezdová cesta byla totálně zastaná, protože tam bylo strašně moc aut, záchranářů a všeho možného. Ta situace byla celkem nepřehledná. Ten vyšel pomoc, myslím si, že tady strhla veliká vlna solidarity, takže jsem strašně moc vděčná a hrozně se mi líbí, že se takhle dokážeme zase všichni přemknout a pomoci, když je potřeba. Takže jsem do těch služeb do během toho pátku jela malo 2 hodiny. Zvaně na místo jsme se dostali, věci jsme předali a co jsme mít dodělat, tak to jsou opravdu jakoby věci, které znám de facto jenom z katastrofických filmů nebo dokumentů. Opravdu to bylo něco strašného, úplně jsem měla husí kůži po těla. No a další dny jsem následně začala přemýšlet, tak se nakontaktovat přímo na někoho, kdo je z té postižené lokality a kdo má vlastně nějakou škodu, aby jsme prostě sebrali tým a vyrazili přímo na konkrétní pomoc těm lidem.
Takže jsem se nakontaktovala na jednoho pána, kterému tornádo vlastně vzal střechu, potom se mu voda dostala do domu. Během pondělka jsme se tady spojili, řekl mi věci, které by potřebovali. Já jsem to sehnala spolu se svými kolegy, dali jsme to dohromady. Jsem strašně moc ráda za kolegy, který mám, protože každý mi hnedka řekl, ano, jdu do toho, pomůžu velice rád. Takže mý kolegové tady z Brna dali finanční příspěvek, dali hřebíky, plachty a další věci, elektrokabely a podobně. Scháněli jsme, vypůjčili jsme elektrocentrálu, kolega z Prahy nechal, tak ten jel přímo v tu středu ráno, kdy jsme vlastně byli přímo pomáhat na místě, když se vždycky tak jel brzy ráno ještě s dalšími dvěmi kolegy a jeho synkem a přivezl dodávku, kterou jsme tady zanechali, protože tady počítá hodně potřeba ohledně materiálu, aby se mohli vozit do těch potížených míst přímo domů. Takže myslím si, že strávili jsme tam celý den a to náročný. Já musím říct popravdě, že jsem vůbec nečekala, že se něco takového může v České republice přihodit. Tornáda máme v podvědomí spíš jako jevy v přímořských oblastech a rozsáhlých planinách dalekých zemí. My zde ve Venetu, kde žijí, jsme na tyto jevy zvyklí, často se musíme s takto napáchanými škodami vyrovnávat, i když ne vždy v tak obrovské intenzitě. Známe tedy tyto situace utrpení lidí, kteří jsou zasaženi přírodní katastrofou a solidaritu s nimi. Já si myslím, že právě ty jako odbornice na sociální problematiku jsi ten správný člověk, co může něco konkrétního udělat do budoucna. Máš představu o tom, co se bude muset pro ty lidi do budoucna udělat? Je možné například něco navrhnout ve sněmovně nebo se již o něčem jednalo? Tak tady bude určitě důležité, aby stát vlastně tím lidem pomohl. Aby pomohl především těm, co třeba budou mít podpojištěné domy, čemuž samozřejmě může dojít. Takže potom jim můžou chybět peníze. Zatímco k tomu u nás pojištěvna staví tak, že úplně, co jsem slyšela, tak by ty škody skutečně hradit měly, ale samozřejmě uvidíme, až se ty částky začnou vyplácet, to to zase dále bude. Takže stát zase tím určitě měl postavit tak, aby těm lidem skutečně pomohlo a aby se to nejrychleji mohli vrátit do svých domovů a zase normálně žít, protože toto to v tuhle chvíli tak, je tam spoustu dobrovolníků, opravdu se tam pracuje od samého rána až do pozdního večera. Ale samozřejmě s tím, jak se tam budou prázdniny, tak těch dobrovolníků může ubývat, navíc ostatní lidé musí chodit taky do práce. A stejně tak musí chodit do práce i lidé z těch potížených oblastí, když množí zaměstnavatele se v tom teďka snaží taky víc přijít. Ale opravené to zkrátka nebude ze dne na den a nějakou dobu to potrvá, takže tady se teďka bude o tom čase a o tom, aby ta pomoc zkrátka nepolevovala. Ano, s tím samozřejmě souhlasím a bude právě důležité, jak jsi správně řekla, jak se k tomu dále postaví stát. Já bych využila té možnosti, že tě mám zrovna na telefonu a zeptala bych se tě, jestli by jsi nám mohla dát nějaké informace, nějaké novinky, co se právě děje nebo co se bude dít ve sněmovně. Určitě moc ráda, vlastně příští týden a v středu máme zase sněmovní maraton. Nicméně tohle téma si myslím, že tam určitě otevřené bude, že týká té katastrofy tady u nás na Jižní Moravě. Každopádně ještě z těch dalších věcí bych chtěla připomenout, že do třetího čtení doteďka náš zákon, náš návrh na ukončení zneužívání sociálních dávek nepřizpůsobivými, což je vlastně úplně ta nejposlednější doba, aby se tenhle ten náš zákon dokojednal a byl schválen, tak aby mohl skutečně platit co nejdříve. Tak to je teďka taková naše zásadní věc. Jinak jednáme ještě o navýšení důchodu, což my jsme samozřejmě hlasovali pro
jako vždycky. I když naše představa o důchodech je zcela odlišná od vlády, my navrhujeme, a to už asi stejně všichni ví, takzvaný minimální důchod na hranici takzvané příjmové chudoby, blížící se k minimální mzdě, někde okolo 15 000 korun všem vlastně, co pracovali a pro invalidní důchodce a od té výše vlastně zásluhově. Takže to je jedna z dalších věcí, z toho budeme jednat. Taky máme tam rozhodný zákon z těch sociálních věcí ohledně o sociálně právní ochraně dětí. Tam se jedná o navýšení dávek pěstounům. A poslední zákon, který je hodně diskutovaný, tak je zákon o takzvaných dětských, vlastně protože tady končí financování takzvaných dětských skupin a mělo by to být nově teďka financováno státem a měly by se z nich stát jako dvě svočky. A tady bych ráda podotkla, že měli hlavně o to, celá STD jde o to, aby rodiče malých dětí měli kam ty děti umocovat a aby na to neplatili horentní sumy, takže se platí momentálně teď, například ve velkých městech, kde to rozmezí je i kolem třeba 10 000 korun měsíčně, což je astronomická částka, samozřejmě spoustu rodičů se to nemůže dovolit. Takže pro nás je prioritou, aby každý rodič, když chce jít do práce, aby měl místo, které bude státem garantované, jak finančně, tak i místem a aby tam to si to mohlo takhle dát. Tak já bych na toto reagovala. Chtěla bych se tě zeptat, právě jsem si vzpomněla, že zde u nás ve městě, tady kde žiju, radnice zařizovala, organizovala v této době dětské tábory. Tak bych se chtěla zeptat, nevím, jak to je v České republice, jestli tam jsou nějaká nařízení nebo nejsou, jestli se tedy i v té České republice budou ty dětské tábory konat. Máš o tom nějakou informaci? Ale co tam informace, tak dětské tábory fungují a budou normálně v provozu přesouvat. No tak to je dobře, to jsem ráda, protože ty děti si to opravdu zaslouží a to léto spolu s těma ostatníma dětma, tak to určitě pro ně bude velkým přínosem. Takže já ti velice děkuji za celý rozhovor. Já bych ještě, ano? Ještě dodala, že zítra, tedy v pátek, tady u nás v Brně bude probíhat zastupitelstvo města Brna, která bude taky účastná vlastně to v té záležitosti ohledně tornáda. A budeme schvalovat ještě finanční pomoc města Brna. Takže to věřím, že tam nebude nikdo, že by to schválit nechtěla, že to schválíme a pokud je ještě finanční pomoc tady od nás z Brna. A taky bych ještě fakt jednou ráda, protože se toho nesmírně vážně, to, jak jsme tady teďka dokázali všichni semknout a není to o tom, jestli někdo poslanec zpěvák nebo zedník nebo prodavač, je to úplně jedno, ale dokázali jsme si semknout a skutečně ta obrovská vlna solidarity tady je a jsem tady nesmírně vděčná a šťastná a všem moc děkuju, co jsme do téhle pomoci zapojili. To je skvělé, to jsou výborné zprávy, já jsem opravdu ráda, že se takto lidi v mé rodné vlasti zachovali a opravdu doufám, že zaprvé už se to nebude opakovat, ta tragédie tohoto rázu a hlavně, že to dopadne dobře i do budoucna teda a ta pomoc bude opravdu fungovat až úplně do konce. No, taky to pevně doufám, proto budeme dělat maximum, že opravdu ti lidé se mohli co nejrychleji vrátit do svých domovů a začít se normálně žít. Ještě bych možná i taky ještě měla dodat, a nesmíme na ně zapomínat, pracuje tam i hodně vojáků, policistů, záchranářů. Opravdu tam každý dělá od rána do večera, jak může. Takže i na ně nesmíme zapomenout. Ano, samozřejmě i na tyto hrdiny, tak jako na všechny osoby, jak ty jsi sama řekla správně, bez výjimky, co se týče profese, tak to jsou prostě hrdinové, kteří pomáhají nezištně a každý pomáhá, jak může, tak to se opravdu cení a já teda také bych jim chtěla tímto, kdo nás poslouchá, opravdu velmi, velmi poděkovat. Je to tak. Tak jo, děkuju a držme spolu. Ano, děkuju. Držme spolu.
Takže toto byl, vážení posluchači, rozhovor s poslankyní SPD Lucí Šafránkovou, který byl velice zajímavý. Dozvěděli jsme se spousta novinek a důležitých věcí, právě i to, co se bude muset udělat do budoucna, protože co se týče právě té otázky, té Moravy, tak hlavně ta pomoc musí přicházet dál, protože je to běh na dlouhý čas. Takže tím se s vámi, milí posluchači, loučím. Doufám, že se vám vysílání líbilo. Ještě jednou vám děkuji za veškeré příspěvky akci pro Moravu a děkuji za vaši přízeň. A nyní vás předám po krátké hudební pauze dalšímu vysílání. Děkujeme a naslyšenou.